Američtí prezidenti. Část čtvrtá. Když se tak toulávám historií, narazím občas na nějakou zdánlivě nepochopitelnou věc. Podle všech historických pramenů, které lze o té, které osobnosti získat, se dozvídám, že se prakticky nejednalo o nijak zvlášť významnou osobnost. A přece za sebou tato historicky bezvýznamná osobnost mnohdy zanechala velmi významné skutky. Možná, že se nejednalo o nenadaného člověka. Jen s ohledem na sílu okolností, které vždy formují lidský život, nemohl svůj talent projevit naplno a ve skutečnosti to žádná bezvýznamná osobnost nebyla a jen souhra dějiných náhod ji takovou vykreslila, a nebo se jednalo o záslužný čin nebo i činy, které pouze přinesl čas a tato osobnost se této souhře náhod jenom přimotala do cesty. Samozřejmě se nyní vracím k závěru minulé části tohoto cyklu a povídání o 14. prezidentu Spojených států Franklinu Pearsym a jeho, tak říkajíc, úspěchům v zahraniční politice. A nejednalo se pouze o Japonsko, které zásluhou jeho i jeho lidí, jak v čele amerického válečného námořnictva, tak i prezidentské administrativy, ukončilo 300 letou uzavřenost Japonska před cizinou. Ale za jeho funkčního období se děly i zajímavé záležitosti přímo na americkém kontinentě. A tak se podíváme, co se to tam vlastně tehdy dělo. V té době uvažovali šéfové největších soukromých železničních firm o výstavě železnice napříč státy do Mexika. Velkým propagátorem této myšlenky byl i ministr války USA Jefferson Davis. Který v železnici viděl možnost rychlejších a snadnějších armádních přesunů nežli s koňskými povozy. A ten přesvědčil Pirsiho, aby poslal železničního magnáta Jamese Gensda, Gensda do Mexika s úkolem odkoupit pozemky pro stavbu železnice. A Gensden to opravdu vyjednal přímo s prezidentem Mexika Antoniem Lópezem de Santa Anou. USA pak zakoupili jižní Arizonu a velkou část Nového Mexika a obě nové provincie zařadili mezi své státy Unie. Tímto odkoupením se zároveň vyřešily dlouhodobé spory, rozmíšky, ale i vojenské střety při sporech o stanovení hranice. Cena byla tehdy oběma potentáty stanovena na 15 milionů amerických dolarů, ale kongresu se to zdálo být příliš moc, a tak snížil částku, kterou byl ochoten prohlasovat, na 10 milionů dolarů. Jenomže i tehdy již existovali lobbysté. Na místo platby Mexiku kongres do smlouvy zakomponoval doložku právě o něch 5 milionů dolarů o vyplacení občana USA Alberta G. Slu. Jehož zájmy prý byly podle kongresu ohroženy, a náležela mu proto takto kompenzace. Prezident Pierce se proti této smlouvě postavil s odůvodněním, že vláda nemůže podporovat soukromé zájmy kohokoliv, nicméně kongres jeho veto přehlasoval a lobbysté slavili úspěch. Nicméně platnost této smlouvy zajistila Spojeným státům hranice které, s Mexikem, které jsou platné dodnes, i když se na tom jakýsi vlivný vykuk pořádně obohatil. Prezident Franklin Pierce se dokonce pokoušel koupit od Španělska Kubu, které v té době tento nádherný ostrov vlastnilo. Tento záměr podporovali především jižanské státy kvůli možnosti rozšíření otrokářství. Dokonce byl sepsán roku 1854 Jamesem Buchananem, a Pierrem Soulem, což byl minister pro Španělsko, takzvaný Ostenský manifest, který popsal, proč mají spojené státy koupit Kubu od Španělska a zároveň nabádal, že by USA měli vyhlásit španělskou válku, pokud by si dovolilo prodej odmítnout. To je příznačná politika, co? Tento manifest byl určen pouze pro vládu a měl být držen v tajnosti. Ale sám Pierre, Pierre Soul jej prozradil. Po ataku novin byla vláda nucena manifest zveřejnit a prezident Franklin Pierce byl celým severem obviněn z podpory otrokářství a byl tím pádem ještě neoblíbenější. Tento prezident ale měl taky smůlu, tak to lze taky říci. Za jeho vlády se totiž vršil jeden dlouhodobý problém za druhým. A mnohé z nich měli původ již u jeho předchůdců, ale vypluli na povrch teprve nyní. Jedním z takových dlouhodobých problémů byla i rybolovná práva u pobřeží Kanady. Ta víme, ta, jak víme, patřila Velké Británii. A proto se vedly mezi těmito státy neustálá tvrdá jednání, včetně vyhrožování. Popravdě řečeno, v tomto sporu měla pravdu Velká Británie, neboť americké rybářské lodě klidně lovily ryby i v kanadských výsostných vodách, a americká administrativa se již tenkrát domnívala, že si USA mohou dovolit to, co jiné státy státy ani náhodou. A tyto problémy musel řešit prezident. A popravdě řečeno, nijak skvěle si nevedl. Dokonce se Franklin Pierce domníval, že se nakonec podaří Spojeným státům Ana Kanadu anektovat. Vycházel z toho, že se ministru zahraničího vlády Mersimu podařilo dohodnout se se svým anglickým protěžkem Johnem Kremptnem Reciprocitu nejen rybolovu, ale i obchodu, což vedlo nakonec ke snížení britských vojenských lídek v kanadských vodách. Docela úspěšně pak pokračovala jednání o stanovení americko-kanadské hranici. Zatímco jednání s Velkou Británií o Kanadě se pro USA vyvíjela dobře, opak je čekal v otázce Střední Ameriky, na kterou si USA již dlouho brousili zuby a tehdejší ministr pro Velkou Británii James Buchanan se snažil přesvědčit Británii, aby se vzdala svých území v Latinské Americe ve prospěch USA. A opět se projevil paradox. Zatímco s touto aktivitou nepřišel prezident, neúspěch při jednání nebyl přičten Buchananovi, ale právě prezidentu Piersimu. A pak vypukla krymská válka. Další historický paradox. V této válce se Británie velice angažovala. Po dlouhá léta se snažila ovládnout ruský prostor a Krym považovala za počátek kolonizace obrovského ruského území se spoustou nerostného bohatství. Kvůli válce o Krym si Británie potřebovala zajistit dobré vztahy s USA. Přece jenom americké obchodní komodity Británie potřebovala a proto byla ochotná Británie vzdát se většiny svých nároků ve střední Americe ve prospěch USA. Ale pak vypukl incident ve středoamerickém přístavu Greytown, který kontrolovala Británie, tedy ten přístav Greytown, a nechtěla do něho pouštět americké lodi. To vedlo prezidenta Pierce k tomu, že nařídil mohutné válečné lodi USS Kane, nebo Cayenne, Cayenne, plout do tohoto přístavu. Britské lodi se snažili zabránit americkému válečnému korábu v plout do přístavu a Cayenne spustil na přístav a město kanonádu obrovských děl a přístav prakticky zničil. Británie zvažovala vyhlásit USA válku, ale většina velkých britských opodníků se proti této válce postavila – a britský parlament jim vyhověl, takže právě britští velč, velký, velcí obchodníci zajistili, že se žádná válka nekonala. No tak oni by válčili angličani na dvou frontách. Ze spojenými státy i válka o Krym. Nakonec se podepsala smlouva, že Británie Greytown přenechá USA výměnou za uznání britských práv v Belize. Ale Americký senát tuto dohodu nakonec vůbec neratifikoval a tak z ní se šlo. Po skončení prvního volebního období ve funkci prezidenta se Franklin Pierce snažil roku 1856 opět získat nominaci své strany a hodlal v úřadu pokračovat. Nicméně jeho vláda, ale i on sám, byl vysoce neoblíben, především na severu, a vůdcové demokratické stany se obávali volební porážky a tak nakonec nominovali do voleb jako svého kandidáta právě u zmiňovaného Jamese Bukenena, i když se většinu tohoto volebního období zdržoval v zahraničí. Konci svého úřadu zůstal Pierce. Po konci svého úřadu zůstal Pierce ještě dva měsíce ve Washingtonu, ale pak se odstěhoval celou svou rodinou do New Hampshire roku 1860 dostal opět nabídku, aby o znovu kandidoval na prezidenta jako kompromisní kandidát, který by spojil tehdy rozpolcenou demokratickou stranu, ale Pierce odmítl a podpořil Johna C. Beckinridge. Po odtržení jižních států věděl, že nevyhnutelně dojde k válce a snažil se jí jako odpůrce této války zabránit proto se obrátil na bývalé prezidenty USA, aby se vytvořila jakási rada prezidentů a ta by problém vyřešila, ale na své dopisy nedostal ani jedinou odpověď. Prezident Franklin Pierce dlouhodobě inklinoval k alkoholu a v pozdějším věku se jeho vášeň proměnila na nezakrytý alkoholismus, který podkopával jeho Především duševní zdraví. V září roku 1869 trpěl již značně pokročilou cirhozou Jater a věděl, že už se nezotaví. Zemřel v pátek 8. října 1869 ve 4 hodiny 35 minut ráno ve věku 64 let. A tak skončil prezident, který vládl pouze jedno volební období, nebyl příliš oblíbený na jihu a doslova nenáviděný na severu USA ale za jehož vlády se stalo mnoho událostí velmi důležitých pro USA. To byl ten paradox. A my se dostáváme společně k 15. prezidentu USA a tím byl nám již známý James Buchanan. Byl dalším z celé řady nedobrých prezidentů a je historicky řazen jako jeden z vůbec nejhorších prezidentů v historii USA. Byl také historicky jediným prezidentem, který nesídlil v hlavním městě, tehdejší době to již byl Washington, ale vládl z Pensylvánie. Do historie se také zapsal jako jediný prezident USA, který byl starým mládencem a již za jeho života byly pochybnosti o jeho sexuální orientaci. A na té jeho fotografii to tomu všechno nahrává. Historikové také dávají tomuto prezidentovi zavinu jeho naprosté selhání, a prakticky zatažení země do občanské války. James Buchanan se narodil 23. dubna 1791 v Cow v Pensylvánii a zemřel 1. června 1868 ve věku 77 let v Lancasteru, taktéž v Pensylvánii. Ve funkci prezidenta byl od 4. března 1857 do 4. března 1861 a jeho viceprezidentem byl John C. Breckinridge. Narodil se v obchodnické rodině. Vystudoval práva, ostatně jako většina prezidentů USA v této době a později se stal členem demokratické strany. Po svém vstupu do politiky vykonával velvyslance v Rusku. To bylo za vlády posledního skvělého prezidenta Andrew Jacksona. Za vlády prezidenta James K. Polka byl ministrem zahraničí. Rovněž zastupoval Pensylvánii v obou koronách parlamentu USA. Za vlády prezidenta Franklina Pierce byl velvyslancem ve Velké Británii, což znamenalo, že nebyl přímo zatažen do politiky tohoto prezidenta a také s ní neměl nic společného. A díky právě tomu se stal v roce 1856 kandidátem Demokratické strany a posléze byl zvolen za prezidenta. Ačkoliv, jak jsem říkal, neměl s politikou svého předchůdce nic společného, přesně opakoval jeho chyby. Přestože pocházel z severu USA, obhajoval paradoxně zájmy otrokářů na jihu. Když pak vznikly násilné střety příznivců a odpůrců otrokářství v Kansasu ohledně toho povolit či zakázat otroctví, chtěl tyto střety vyřešit tím, že otroctví v Kansasu povolil. Podobné to bylo i ve státě Jutech, kam dokonce poslal federální armádu kvůli údajné revoltě tohoto státu vůči federálním zákonům, ale nakonec se toto podezření nepotvrdilo a sám Buchanan později toto své rozhodnutí označil za svou chybu a omluvil se. Po dobu celé jeho vlády se napětí mezi státy na severu a jihu USA neustále přiostřovalo a poslední dva roky jeho působení v roli prezidenta prakticky stálo Spojené státy již na pokraji občanské války. Buchanan několikrát prohlásil, že není schopen této válce zabránit a byl si jistý, že je neodvratná. V den ukončení svého působení v čele země řekl svému nástupci ve funkci Abrahamu Lincolnovi tato slova. Vážený pane, jste při příchodu do Bílého domu tak šťastný, jako jsem já, že ho mohu opustit, pak jste skutečně šťastný člověk. A myslel to skutečně vážně, nebo situace v USA jej strašně mrzela a věděl, že další prezident bude čelit tomu nejstrašnějšímu, co prezident ten může čekat. Občanské válce. A na závěr povídání o tomto prezidentovi, Jamesi Buchananovi, jen jedna perlička. Jeho inaugurace ze 4. března 1857 u budovy kapitolu Spojených států amerických je považována za první, která, ta inaugurace, která kdy byla vyfotografována. A teď se dostáváme ke všeobecně známému jménu ve funkci prezidenta Spojených států, k 16. prezidentu USA, Jehož jméno je Abraham Lincoln. A u něj se zastavíme samozřejmě díl. Abraham Lincoln se narodil 12. února 1809 v Sinking Springs Farm ve státě Kentucky a zemřel 15. dubna 1865 ve Washingtonu, D.C. Byl prvním prezidentem v moderní, repub... moderní republikánské straně. Za americké občanské války vedl Severní státy. Do funkce nastoupil prezidenta USA 4. března 1861 a funkci mu ukončila jeho vražda 15. dubna 1865, ale to už bylo při, při po druhém zvolení do druhého volebního mandátu. Od svého nástupu měl viceprezidenta Hannibala Hemlina, který ve funkci vydržel po celé první prezidentské období. Při druhém volebním období, kam byl velkou většinou Lincoln opět zvolen, tedy od 4. března 1865, byl viceprezidentem Andrew Johnson, který po vraždě Lincolna automaticky nastoupil do funkce prezidenta 15. dubna 1865. A jelikož se jedná o, tedy mám na mysli, Abrahama Lincolna, o jednoho z nejznámějších prezidentů v historii USA vůbec, budu se tomuto prezidentovi věnovat trochu podrobněji. Byl to taky první prezident v historii Spojených států, který byl ve funkčním období zavražděn. Ne zemřel, ale byl zavražděn. Abraham Lincoln se narodil jako syn farmáře a jeho matka byla po celý život negramotná. Navzdory relativně velkému majetku otce vyrůstal Lincoln v chudých poměrech. Otec totiž tak škudlil a několikrát se museli stěhovat. Ještě před desátým rokem jeho věku mu na malárii matka zemřela a mladý Abraham, na říká český Abraham, se již od 14 let živil sám, protože poměry v rodině dobré nebyly. Číst a psát a počítat se naučil sám. Málo kdo ví, že mladý Lincoln byl velmi dobrým zápasníkem, ze 300 zápasů prohrál pouze jediný, a to v té době. Bývalo, v té, v té, to bylo v této době nebývalé a výjimečné. Možná i proto byl uveden samozřejmě posmrtně. V roce 1992 do americké slávy, síně slávy zápasu Hall of Fame. V roce 1828 byl zaměstnán. Při přepravě zboží loděmi a v New Orleans poznal hrůzy otroctví. Tehdy byl zděšen při veřejném byčování provinilého otroka, který trest byčování nepřežil. Poté Abraham Lincoln vystřídal mnoho povolání a při všech neustále studoval nejen ekonomiku, ale především zákony, tedy právo. Později se díky svým znalostem zákonů i ekonomiky. Zapojoval stále častěji do veřejných debat, při kterých zaujal obecenstvo svým řečnickým talentem. Později si v New Salemu pronajal obchod. Díky své velké zálibě knihám, kterých měl opravdu hodně, získal pověst vzdělaného člověka a jeho popularita začala růst. A to proto, že se stále častěji na něho obratili lidé se svými spory. On je zastupoval a většinu z nich skutečně vyhrál. Bylo proto zcela zřejmé, že se, vcela, že se brzy zapojí do politiky. Poprvé Abraham Lincoln kandidoval do zákonodárného sboru Illinois v roce 1832, ale neuspěl. Nebyl ještě tak známý. A to ve svém volebním programu vyzdvihoval záležitosti, kterým by měl prostý občan rozumět. Například zřízení centrální banky, aby skončilo bankovní zlodějství vůči občanům, dále zavedení cla na ochranu místních produktů, ale také zlepšení veřejných institucí, které byly zapleveleny bratříčkováním a korupcí. Z tohoto programu bylo jasné, že myšlením tíhne k Vigům. Ti tedy, tedy Vigové, nadzazovali federální kongres nad výkonnou složku vlády, čímž v podstatě prosazovali, větší nezávislost jednotlivých států na federální vládě. Vůdcem Vigů se v Illinois posléze stal právě Abraham Lincoln. V témže roce, tedy v roce 1832, vstoupil do milic, se kterým měl v hodnosti kapitána chránit hranice státu před nájezdy indiánů. Pravdou ovšem je, že jeho jednotka se bojů vůbec nezúčastnila. Až na malé střety s jednotlivci Tudíž bojové zkušenosti u Lincolna o nich nemohlo být ani řeči. Ve volbách Filinoa uspěl až na druhý pokus v roce 1834 a poté byl zvolen ještě třikrát. Po každé však jako nestraník. Tam byly totiž ty, ten volební mandát v tom Illinois jenom dvouletý. Svou pozici si udržel až do roku 1840. Po celou dobu svého působení v Illinois, Illinoiském zákonodáném sboru jezdil po kraji a pozorně sledoval soudní procesy především chudých lidí a učil se právu. V roce 1834 pak složil advokátské zkoušky, přestěhoval se do Springfieldu a stal se společníkem soukromé advokátní kanceláře až v roce 1842 vstoupil do strany Vigů a stal se jejich lídrem Filinoa. Pak se 4. listopadu 1842 oženil s Mary Todovou, se kterou se již stýkal od roku 1835 a tamu pak porodila čtyři syni, z nichž se však dospělosti dožil pouze, pouze třetí v pořadí Robert. Ostatní tři synové zemřeli ještě jako děti. V roce 1846 kandidoval do federálního kongresu a byl zvolen do sněmovny reprezentantů. Tam okamžitě vzbudil velkou pozornost projevem proti mexické válce s USA prakticky ve chvíli, kdy již tato válka vítězně končila. Bylo to proto, že Lincoln odmítal všechno nespravedlivé, například i nadměrnou koncentraci moci v rukou prezidenta, k jejímuž zesílení tato válka velmi přispěla. V prezidentských volbách v roce 1848 nekandidoval, ale podpořil kandidáta Vigů Zachary Taylora. Ten se potom stal prezidentem. Po těchto volbách, opakují, že se konaly v roce 1848, se od kompromisu z roku 1820 poprvé opět projednávala otázka o trokářství. Jednalo se o to, Zdali se má jednoznačně zakázat nebo bezvýhradně povolit. Lincoln samozřejmě hlasoval proti tomu, aby bylo otrokářství povoleno a navíc vznesl požadavek na zákaz otroctví a obchod s otroky v distriktu hlavního města USA Washingtonu. Tento návrh natolik pobouřil všechny otrokáře, kteří se ozvali ke svým, směrem ke svým kongresmenům a po dlouhatánské diskuzi Nebyl Lincolnův návrh ani předložen k hlasování. Otázka o trokářství však v budoucnu měla významně ovlivnit celou jeho budoucí politickou kariéru. Podobných kontroverzních projevů měl Lincoln v kongresu několik, takže není divu, že v následujících volbách do kongresu již zvolen nebyl. On sám tehdy považoval svou politickou kariéru za ukončenou. A následující roky se věnoval pouze své advokátské praxi, což ale neznamenalo, že se přestal zajímat o politiku. Vztahy mezi jihem a severem se neustále vyostřovaly a rostlo napětí. Vše dospělo až k situaci, že mírové urovnání se zdálo být nemožné. Pak byl přijat v roce 1854 zákon, podle kterého se měli obyvatelé nově přijímaných teritorií, sami rozhodnout, zda otroctví chtějí či ne. Problém otrokářství začal rozkládat i společnost všetně strany Vigů a nakonec to vedlo až k jejímu rozpadu a posléze k zániku. Abraham Lincoln se k návratu do vysoké politiky odhodlal až v roce 1852, ale do senátu nebyl zvolen. Jeho zásadně odmítavý postoj k otrokářství pak vzbudil pozornost republikánů. Tato strana jej oslovila a roku 1856 do této strany vstoupil. Znovu už za republikány, tedy nikoliv za Vigy, kandidoval do senátu v roce 1858 a opět prohrál. Otázka o se stala ústředním tématem všech voleb, především prezidentských v roce 1860. Síly republikánů se v této kampani velice rozšířily a jejich síla nesmírně Vzrostla. Na volebním sjezdu republikánů se ve dvou kolech zástupci této strany nedokázali shodnout na kandidátovi, takže se konalo kolo třetí jakoby primárky. A jako kompromis mezi několika skupinami prosazujících své, neústupně své kandidáty se najednou ocitl právě Abraham Lincoln. Všichni se domnívali, že tento, tento jakoby náhradník nemá šanci. A proto mezi republikány nevadil téměř nikomu. Stal se republikánským kandidátem na prezidenta a všichni se domnívali, že ty prezidentské volby musí prohrát. Jenomže ještě horší situace ale vládla i mezi demokraty, kteří se také nedokázali shodnout a tak dokonce nominovali hned dva kandidáty na prezidenta. V prvé řadě Johna C. Breckenridge, a Stephena A. Douglase. Teprve před vtěsně před volbami zemřel bojovník za práva otroků John Brown, známého z písničky. A jeho smrti získali republikáni jako odpůrci otrokářství nesmírnou sílu a popularitu. Prezidentské volby se konaly 6. listopadu 1860 a možná i zásluhou smrti tedy popravy Johna Browna Lincoln obdržel o půl milionu více hlasů voličů než jeho hlavní protivník Douglas, a republikáni získali 40 všech hlasů, čímž získali 180 volitelů. Zajímavé je, že na kandidáce republikánů v jižních státech Lincoln vůbec nebyl uveden, protože ho tam nechtěli. A tak se Abraham Lincoln, tento kompromisní náhradník, stal prezidentem USA. Ale právě v den jeho inaugurace, 4. března 1861, schválil kongres návrh 13. dodatku ústavy, který měl zaručit existenci otrokářství. Jenomže jednotlivé státy tento dodatek neschválili všechny a tak nikdy nevešel v platnost. A dalším paradoxem je, že nový 13. dodatek ústavy, který byl navržen a odsouhlasen, tedy ratifikován v roce 1865, se netýkal, tedy za čtyři roky, se netýkal již zachování otrokářství, nebož tento zákon ukončil jeho působnost. Ovšem, mezi tím byla občanská válka. Ale zpět k Lincolnovi. Jeho zvolení prezidentem strašně naštvalo jižní státy a ty nejvíce extremističtí politici z jihu začali vyzývat k odtrhnutí od Unie. Do čela odbojených států se postavila Jižní Karolina a hned v prosinci 1860, tedy ještě před inaugurací Lincolna, ale již po volbách, vystoupila z Unie. A jejího příkladu následovali téměř okamžitě Mississippi, Florida, Alabama, Georgie, Louisiana a Texas a založili konfederativní státy americké. Zkrátka pak byla CSA. Okamžitě byla přijata předem připravená vlastní ústava a konfederace si zvolila i vlastního prezidenta, kterým se stal Jefferson Davis. Jich, celý jich podporovalo velmi silně Španělsko, ale také Británie, protože sever USA byl pro Brity silnou průmyslovou konkurencí a jich jim dodával tolik potřebnou bavlnu a tabák. Ale to nebylo všechno, co stálo proti Lincolnovi. Osm severských otrokářských států, protože i na severu byly otrokářské státy, od Delaware až po Arkansas, zaujalo nejdříve vyčkávací postoj a tak nově zvolený prezident Unie stál před obrovskou hrozbou totálním rozpadem unie. Lincoln vedl celou řadu rozhovorů, ale všechno bylo marné. Především jich byl rozhodnut jít svou vlastní cestou a zbavit se všeho severního, co na jeho území bylo. A pak přišel 12. duben 1861. Jižní konfederační milice zaútočily na unijní posádku Federální pevnosti Sumter, nacházející se nedaleko pobřeží ježanského města Charlestonu a krvavá Velice krvavá občanská válka vypukla. A Severní otokářské státy Arkansas, Virginie, Tennessee a Severní Karolína se rychle připojili ke Konfederaci, ale Maryland, Kentucky, Delaware a Missouri zůstaly i nadále v Unii, ale pokusili se zůstat neutrální. Ve skutečnosti ale ve všech těchto státech zuřila. Nelítosná občanská válka mezi místními příznivci i odpůlci otrokářství. Oni se tam totiž, ti dva tábory, mydlili v těchto státech mezi sebou. O americké občanské válce jsem podrobně hovořil v cyklu právě o ní a tento cyklus lze najít v našem archivu. Pro osvěžení paměti, ale i porozumění následných situací a dějů tuto občanskou válku přece jenom krátce zmíním. Konfederace přesunula své hlavní město do Richmondu ve Virginii, což bylo ale asi jenom 150 km od Washingtonu. První významná bitva této dlouhé a krvavé války se odehrála na řece Bull Run, kde proti, st Bull Run, kde proti stá sobě stálo 35 tisíc vojáků Unie pod vedením generála Irvina McDowella a 2000 vojáků konference jim švělel generál Borožárd. A protože jižané od mládí provozovali lovy, a to je nejen na zvěř, ale i bojovali proti indiánům, byli tudíž mnohem lépe zpočátku připraveni na boj, nežli na jiní severané. A tak tato bitva nemohla dopadnout jinak, Unie i přes výraznou početní převahu utrpěla velmi bolestivou porážku bohatý, lidnatější a mnohem silnější sever, tedy Unie, přesněji řečeno jeho představitelé, ale i obyčejní lidé, si představovali, že válka proti slabšímu jihu bude jen krátkodobou a velmi lehkou záležitostí. Tato drtivá porážka v první velké bitvě byl pro celý sever naprostý šok. Teprve nyní si jeho političní představitelé uvědomili, že jich se jen tak lehce pokořit nedá. A že tato válka bude hodně dlouhá a hodně krvavá. Toto poznání vedlo Unii k tomu, že začala povolávat brance a začala je cvičit, aby se unijní vojáci vyrovnali těm konfederačním. Zároveň Unie měnila jednoho vrchního velitele svého vojska za druhým, protože z počátku občanské války měl jich na vrch. Ale hlavně, jich měl v čele jednoho z nejlepších strategů, pokud ne vůbec nejlepšího z celých USA, generála Roberta, Roberta Edwarda Lee. Byl považován za jednoho z nejlepších vojevůců 19. století vůbec napříč kontinenty a tak si jej maničko přiblížíme. Robert Edward Lee se narodil 19. ledna 1807 ve Stratford Hall ve Virginii a zemřel 12. října 1870 v Lexington, taktéž ve Virginii. Narodil se do vojenské rodiny. Jeho otec byl generálmajorem USA a guvernér státu Virginie. Bylo naprosto jasné, jakou dráhu si mladý Robert zvolí. Rodina však po skončení mandátu otce upadla do dluhů a otec brzy zemřel. Mladý Robert Lee pak v 17 letech vstoupil do vojenské akademie ve West Pointu dneska je to nejvýznamnější vojenská akademie Spojených států, kterou, už byla tenkrát významná, kterou s vynikajícím prospěchem absolvoval v roce 1829. Okamžitě byl zařazen do armády USA a působil v různých funkcích na mnoha místech Spojených států. Velmi se osvědčil v mexicko-americké válce, především vynikl v bitvě u Gero Gordo, kde působil jako pobočník vrchního velitele generála Winfielda Scotta. V podstatě on tu bitvu vyhrál. Byl povýšen na majora a konec této války skončil jako podplukovník. Po mexicko-americké válce byl pověřen velením posádky Fort Carroll v Baltimore a v roce 1852 se stal velitelem nejvýznamnější vojenské akademie USA West Point. V roce 1855 byl však odvolen na hranici Texasu, kde vedl druhému pluku kavalérie v boji proti Apačům a Komančům. V roce 1852 zdědil po svém tchánovi plantáž v Arlingtonu a zároveň 60 otroků. Dodnes zůstává předmětem diskuzí odborníků, Historiků a badatelů jeho vztah k otrokářskému systému. Na jedné straně panuje názor, že k tomuto problému nezaujímal žádné stanovisko a problém otroctví mu byl zcela lhostejný, ale na druhé straně však existují důkazy, že se v některých případech choval ke svým otrokům krutě, když je nechával uvěznit za malou neposlušnost a dokonce nechal některé otroky zbičovat. Za znásilnění mladých černých otrokyň. Abych aspoň trochu osvětlil jeho postoj k ostrokářství, přečtu kus jeho dopisu manželce. Píše tam mimo jiné i toto: Černoši, je mysleno na jihu Spojených států, tak černoši se zde mají nesrovnatelně lépe než v Africe morálně, sociálně a fyzicky. Tuhá disciplína, které jsou vystaveni, je nezbytná k jejich poučení jako rasy a doufám, že je to připraví a dovede k lepšímu životu. Jak dlouho toto jejich podmanění bude nutné, je známo a řízeno pouze moudrou a milosrdnou prozřetelností. Tak si můžeme vybrat. Ale osobně se domnívám, že Robert Lee jako rodilý jižan, navyklý od mládí na všude přítomnou práci otroků, ve své podstatě otroctví podporoval. Konec konců jinak by nemohl přece tak dobře a úspěšně vodit konfederačním vojákům, obhajujícím právě otrokářský systém. V době vypuknutí občanské války sloužil Lee v unijní armádě. Ještě musím podotknout, že vojenská kariéra byla u jižanských států, tedy u těch mladých mužů, oni to byli takový jakoby šlechticové, se připadali, tak ta byla mnohem obvyklejší než ve státech severních, kde se do armády mladí muži zas tak moc nehrnuli. Robert Lee všech svou službu v unijní armádě podmiňoval setrváním jeho rodné Virginie v Unii. To bylo v době, kdy se to začalo už mlít. Vrchní velitel unijní armády Scott, Winfield Scott, jej považoval za svého oblíbence i za nejschopnějšího důstojníka a Lee byl pro něho zcela jednoznačným nástupcem v roli vrchního velitele celé unijní armády. Scott tento svůj názor na Lee sdělil nakonec prezidentovi Lincolnovi. Lee jako vysoký důstojník měl přístup ke všem důležitým a strategickým materiálům a postupům unijních vojsk v boji proti konfederačním jednotkám, protože válka probíhala ta občanská již týden. A Virginie se během toho týdne přidala ke Konfederaci, ale Lee stále ještě zůstával v generálním štábu unijní armády. Pak, už jsem o tom hovořil, 18. srpna 1861 padl Fort Sumter a Lee poté odmítl nabídku na nejvyšší vojenský post Unie prezidentu Lincolnovi. Již 20. srpna odešel ze služeb ozbrojených sil Severu a 23. dubna 61. již převzal velení nad všemi vojsky konfederace a to byl pro vojenské velení Unie, ale i pro prezidenta Lincolna obrovský šok. Generál Lee v této funkci zůstal po celou dobu občanské války až po závěrečnou bitvu u Apomatoxu po 9. dubna 1865 podepsal kapitulační listinu. Protože přestože byl generál Lee nejvyšším velitelem poražené jiženské armády, těšil se velké vážnosti i na vítězném severu. Již v únoru, tedy necelý rok po té kapitulaci, v únoru roku 1866, byl předvolán na zasedání Společného kongresového výboru pro obnohu jihů, ale rok předtím se stal ředitelem Washington College v Lexingtonu ve státě Virginie, kde zůstal jako pedagog až do své smrti. Generál Robert Edward Lee je dodnes uznáván jako velký vojevůdce, ale pouze těmi, kdož nepropadl šílenství vládnoucí dnes v USA, tedy BLM. Ale vrátím se zpět k rychlému vylíčení občanské války. V začátkem roku 1863 generál Lee se svou konfederační armádou úspěšně pronikl až k téměř Téměř až k hlavnímu městu USA, Washingtonu, ale pak se přece jen začala projevovat větší ekonomická a lidská síla severu, což se nakonec projevilo v ohromné bitvě u Gettysburgu, která trvala celé tři dny. Sever pod vedením generála Mída tuto bitvu vyhrál, ale to neznamenalo ještě konec občanské války. Generál Mead, byť pod jeho velením tuto bitvu sever vyhrál, nebyl dobrý strateg. A vítězství u Gettysburgu se přičítá spíše jeho podvelitelům než jemu osobně. Obrat ve prospěch severu v této válce přinesl až nový hlavní velitel unijních vojsk, generál Ulysses Grant. Nebo Grant. Ulysses Grant byl skvělý strateg, vojevůce, naprosto vyrovnaný Robertu Líovi. Pod jeho velením proběhlo roku 1864 mnoho bitev, především ve Virginii. A tyto bitvy nesmírně vyčerpávaly omezené finanční zdroje konfederace. Jenomže ani veřejnost v severních státech nebyla spokojená a tak i tam morálka velmi upadala. Grant věděl, že musí něco udělat, aby se prestiž severu opět pozvedla a proto začal prosazovat, naprosté a úplné zrušení otroctví jako vznešený mravní ideál. Tato idea, tedy zrušení otrokářství, nakonec vedla i k tomu, podpořená zvyšující se převahou unijních vojsk, že vyjednávaná podpora konfederace od Francie či Británie se nepodařila. Oba tyto státy, především jejich představitelé, se nechtěli postavit na stranu prohrávající konfederace a taky na stranu otrokářů. A to znamenalo, že vyschnul jakékoliv příjmy spůjček od těchto států konfederaci, která již nebyla finančně schopna vzdorovat sílící armádě Unie. I toto všechno bylo dílem generála Julisese Granta. A my se na tuto osobnost a příštího prezidenta USA, tedy Julise Granta, podíváme maličko podrobněji. Celé rodné jméno znělo Hiram Ulysses Grant. Narodil se 27. dubna 1822 v Point Pleasantu v Ohio a zemřel 20. července 1885 v Mont McGregoru ve státě New Yorku. Vojenským historikem GFC Fallerem byl Grant označen za největšího generála své doby a jednoho z největších strategů všech dob. Vyhrál mnoho důležitých bitev, stal se nejvyšším velitelem všech unijních vojsk a je mu přisuzována rozhodující úloha ve vítězství Unie v občanské válce. Na, druhé, na druhou stranu, ani nejlepší vojenský strateg nemusí být dobrým prezidentem. Jeho volební období v Bílém době je považováno za jedno z nejslabších v celé historii Spojených států, ale k tomu se ještě dostanu později. Za vinu se mu dává, že nedokázal USA úspěšně provést takzvanou rekonstrukcí státu. Ale pak si řekneme ještě, jak to vlastně s tím Grantem bylo. Zavládla až nesmírná korupce. Společnost si nedokázala poradit s narůstající kriminalitou bývalých černých otroků, kteří vytvářeli velké gengy a loupili, znásilňovali a vraždili ve velkém množství a prezident to nedokázal zastavit. Na druhou stranu, přestože administrativa Grenta byla doslova založena, založena korupcí a častými skandály, on sám byl v tomto ohledu naprosto bezúhoný. Tolika si k hlavnímu protivníkovi ženského generála Líja. Jak jsem říkal, generál Lee musel po bitvě u Apomatoxu kapitulovat 9. dubna 1865, čímž prakticky občanská válka skončila. Poslední ženské jednotky se vzdaly počátkem června téhož roku. S více než 600 tisíci mrtvými byla tato válka dodnes nejhorší válkou v dějinách USA, přičemž materiální škody se ani nedají vyčíslit. Ani jsem opět u prezidenta Abrahama Lincolna. Jako vrchní velitel ozbrojených sil USA, na administrativní, mohl být spokojen. Vyhrál. A problém otroctví byl vyřešen. Bylo zákonem zrušeno. Tak ono bylo zrušeno ještě v průběhu války po bitvě u antitéámu, která proběhla v říjnu roku 1862. Prohlásil prezident Lincoln, že na všech územích obsazených vojsky Unie, je třeba nahlížet na všechny otroky jako na svobodné lidi. A na základě tohoto projevu a následného dokumentu se mohli do armády údie hlásit i černoši, pro které to mnohdy bylo jediné východisko, jak se uživit, a tak toho začali hojně využívat. V krátké době jich v armádě Unie sloužilo přes 200 tisíc, což bylo asi 10% všech unijních vojáků. Válka ovlivnila i pozici prezidenta Lincolna. Počáteční úspěchy konfederace znamenaly ohromný sešup popularity prezidenta, jemuž byly neúspěchy kladeny za vinu. Při volbách během války do kongresu v roce 1862 zaznamenali velký úspěch opoziční demokraté. Pět států, které předtím volili za prezidenta právě Lincolna, nyní zvolili jeho protivníky, demokraty. Ti Lincolnovi veřejně vyčítali váhavost a neschopnost vedení státu v době počátku války. Ale ani Lincolnovi republikáni nebyli jednotní a jmenovali kandidáta na prezidenta Johna Charlesa Fremonta. Jenomže celostátní volební sjezd 8. června 1864 v Baltimore rozhodl, že republikáni přece jenou budou jmenovat opět Abrahama Lincolna. Proti němu se postavil kandidát demokratů generál McClellan. Abraham Lincoln pak zvítězil naprosto drtivě. Volitelé jej volili v poměru 212 ku 21. Velice silný prezidentský mandát. A hlavně 77 všech vojáků Unie válčících na všech frontách dalo svůj hlas právě Abrahamu Lincolnovi. De 4. března 1865 byl opět inaugurován jako prezident USA ve svém druhém volebním období. Poprvé se mohla této oslavnosti zúčastnit i část černožského obyvatelstva. Občanská združení jak bílých, tak černých tam byla a ve slavnostních uniformách. Byl přítomen i Černošský armádní prapor. Ve svém úvodním projevu, jako opět zvolený prezident, se Lincoln zabýval především plány na obnohu jihu po vyhrané válce, o jejímž výsledku nepochyboval. Ta válka ještě neskončila. A jak říkal, vždycky věřil ve vítězství severu, i když tomu tak zpočátku nebylo. Jako to tak nevypadalo. V dalších projevech pak vyzýval k ohledu plnosti vůči jihu. Což se ovšem nikdy nedělo. Jsou známa nesmírná svinstva, která prováděla, prováděli vítězové na obyvatelstvu poraženého jihu a především na tisícovkách válečných vdov. Tyto měly po prohrané válce opravdu těžké. Nejenže se potýkali s obživou svou a svých dětí, ale stávali se téměř denními cíly sexuálních útoků ze strany vítězných vojáků severu, a to nejen těch bílých, ale i těch černých kteří byli mnohdy otroky právě současných vdov a tak jim to dávali, jak se patří najevo. O tom, co se dělo na jihu, včetně protiprávných záborů, farem, statků, polí a dalšího majetku, na čem se přižívalo velké množství severních vykuků, tak o tom všem prezident Lincoln nehovořil. A je na nejvíc pravděpodobné, že o tom, co se v nepoválce dělo na jihu, neměl ve své vizi ani potuchy. Za to velmi často hovořil o tom, že přeživší jižanský vojáci, současní váleční zajatci, sedící v různých lágrech a trpící až neskutečně hladem a násilím na nich páchaným, by měli být co nejrychleji začleněni do civilního života, aby se podíleli na obnově zničeného jihu. Lincoln také hovořil často o tom, že všem těmto poraženým přeživším jižanským vojákům by měla být co nejrychleji navrácena všechna občanská práva. Lincoln také s veřepě obhajoval ústavu a bojoval proti těm, co ji jednak nedodržovali a jednak chtěli neustále nějak měnit. Říkal vždycky: My, lidé, jsme páni jak nad kongresem, tak nad soudy. Ne proto, abychom svrhli ústavu, ale abychom svrhli lidi, kteří ji narušují jiném projevu na toto téma pak prohlásil toto. Nezasahujte ničím do ústavy. Ta musí být hájena, neboť ta je jediným strážcem našich svobod. Ale o tom, co se v této pováleč, o to, o co se v této poválečné době snažil, ale i o tom, jak, proč a kdo usiloval o jeho život, tak to všechno si řekneme opět až za týden.